Jedny neznámé hry už jsme tu měli, ale to nám vůbec nebrání v tom, abychom se dneska podívali na další. Ukážu ti skvělé hry napříč všemi žánry, které téměř nikdo nezná a je to škoda. Všechny návrhy do dnešního videa máme od vás, konkrétně od Nexta z Discordu, takže díky za ně. Jo, a ještě jedna věc, naprostá většina je zadarmo. Mimochodem, taky připomínám, že tohle je naše poslední video s Enebou. Tentokrát už do něj však nikdo nedostane zaplaceno. Navrhli jsme totiž vedení, aby místo placení nám přispělo na organizaci Rainforest Trust, která se snaží zachránit amazonské pralesy, plíce naší planety. Eneba souhlasila a i my tady na kanále se přidali. Veškeré výdělky od Eneby za měsíc srpen tak putují opět přímo na pralesy. A to nemusí být všechno. Společně něco dokážeme změnit, tak se připoj i ty. V komentářích najdeš několik dalších způsobů, jak naší zemi pomoct. A to klidně i bez peněz. Teď je opravdu ta poslední možnost. Začneme deskovkami. Tohle slovo dneska už není tak oblíbené jako dřív, i když by si to zasloužilo. Existuje totiž tolik skvělých deskových her, že některá z nich musí zákonitě zaujmout naprosto kohokoliv. Zvlášť se často dají hrát i v elektronické podobě, takže k tomu ani nepotřebuješ reálné kamarády. K tomu slouží třeba z dnešní první kousek, Tabletopia. Jde vlastně o takovou sbírku stolních her. Najdeš jich tu přes 600. Od pokru, přes roleplayer, nebo třeba Secret Hitlera. Velká spousta z nich je navíc úplně zadarmo. Stačí se jen registrovat a můžeš spokojeně hrát. Základní aplikace, ze které pak zapínáš jednotlivé hry, se dá stáhnout na Steam, ale taky přímo do Windowsů. No a konec konců můžeš hrát taky online přes web, nebo na mobilu, když na to přijde. Tvůrce Tabletopie se prostě a jednoduše snaží udělat deskovky zase populární a dostupné fakt pro každého. A daří se mu. Další hra je Adventura. Vím, nevypadá nějak zvlášť dobře, nenutím tě ji hrát. To ostatně nedělají ani tvůrci, jelikož hned na začátku jejího Steam popisu najdeš, že hra nemá žádný význam a nikdo by ji hrát vlastně neměl. Jak se ale postupně pročítáš dalšími řádky a zjišťuješ, co tě ve hře vlastně čeká, budeš čím dál zvědavější. Tahle adventura se týká deprese, šikany, manipulace, úzkosti a nakonec i sebevraždy. Jo, není to pro každého. Navíc díky svému vizuálu, který se rozhodně ničeho nebojí, dokáže tahle záležitost klidně u někoho vyvolat i epileptický záchvat. Nepracovalo na ní žádné velké studio, jen jeden talentovaný vývojář, pro kterého se hra stala takovým ponořením do jeho mysli a kreativity. Během jejího vzniku poznával sám sebe a přesně to bych chtěl, abys zažil i ty během hraní. Dobře, filozofických keců už stačilo. Pokud jsem tě zaujal, prostě hru zkus. No a pokud ne, stejně by ji nikdo neměl hrát. Teď na chvilku budeme dělat, že máš nějaké kamarády a ukážeme si hru výhradně pro dva. Ztratili jste se kdesi v promrzlé pustině a už jste si mysleli, že umrznete, když v tom se objeví zdánlivě opuštěný hrad. Dostanete se dovnitř, ale jste rozděleni a jediné, co tě s tvým kolegou spojuje, je jeho hlas ve vysílačce. Dokážete se společně dostat z hradu včas? Představ si to jako takové Keep Talking and Nobody Explodes. Jeden hráč je zamčený v takové menší místnosti, zatímco ten druhý bloudí hradem a snaží se ho najít. Každá místnost, kterou projde, představuje novou výzvu. Budete muset dokázat, že spolu zvládnete spolupracovat, a to i v těch nejhorších situacích. Jak sami vývojáři tvrdí, je to vlastně hodně inspirované unikovými hrami ze skutečného světa. Prostředí se pak zase inspiruje starou dobrou amnézií, což je dobře znát. K dispozici je i virtuální realita a po dohrání, které zabere asi 2 hodinky, taky další 2 díly. Tedy ten třetí ještě nevyšel, ale za pár měsíců už se chystá. V seznamu, jako je ten dnešní, by v žádném případě neměla chybět ani pořádná střílečka z pohledu první osoby. Uznávám, tahle je trošku starší, ale pořád se hraje skvěle a vypadá k světu. Jak se dá poznat na první pohled, je to zasazené do Gothamu, takže do města Batmana. A proto jeden tým oblíká batmanské obleky, zatímco ten druhý masku Jokera. Je to vlastně taková bitva dobra proti zlu, jako vždycky.
Vývojáři do hry naspali více vlastního nastavení, než se dá vůbec využít. Takže si můžeš vybrat zbraně, různá udělátka, nebo dokonce i účest tak, aby vyhovoval tvému stylu. Navíc to je rozsáhlý systém úrovní, co ti umožní postupně odemykat nejrůznější nové předměty. V tom je asi jediná větší chybka hry, totiž obsahuje mikrotransakce. Ty ti pomohou veškeré předměty odemknout okamžitě, pokud si zaplatíš. Dá se s tím ale žít a vůbec se vývojářům nedivím. Licence na všechny ty Jokery a Batmany musela stát šílené peníze. Dalším zajímavým žánrem, který se ve hrách moc často nevidí, jsou interaktivní filmy. Je jich vlastně spoustu, akorát nejsou moc vidět. A tak bych jim rád aspoň trochu pomohl, jelikož spousta fakt stojí za to. Jedním takovým příkladem je rozhodně Press X to Not Die, která na Steamu stojí jen krásná 3 eura. Příběh je jednoduchý. Probudíš se, abys zjistil, že celé město ovládl absolutní chaos. Snažíš se zjistit, co se stalo, najít svou kdesi ztracenou přítelkyni, dostat se o to, co nejdál, a hlavně, což je ze všeho nejdůležitější, prostě přežít. Celé se to skládá z nějakých 35 minut záběrů, které obsahují kolem 30 různých konců, kam se můžeš následkem svých rozhodnutí dostat. Mimochodem, 29 z nich je smrt, ale to už si asi čekal. Ta nejlepší věc na celé téhle hře, lomeno filmu, však je ten skvělý humor. Jen zkus sám a za chvíli se budeš smát taky. Řekl bych, že vtipnější hru snad ani neznám. Teď odbočíme zase do úplně jiného žánru. Tenhle v Česku není tak oblíbený, jeho domovinou je Asie. Přesto bys ho ale v žádném případě neměl minout, protože nabízí takové kousky, jako je třeba Line. Jde o krátký příběh, o té nejděsivější věci, co se ti může stát. Být teenagerem. Line je 15, rodiče se furt hádají. Její sestra je těhotná a za pár týdnů mají přijít velké školní zkoušky. Navíc, poslední dobou se jí zdají podivné sny, ve kterých vídá jednu holku ze své školy, která je jí samotné, až podezřele podobná. Brzy se touhle druhou holkou stane doslova posedlá. A co se bude dít dál? Budeš muset zjistit sám. Celkem tu máme asi 2 hodiny hraní, což odpovídá asi číslu 20 000 slov textu. A to je na vizuální novelu vážně dost malé číslo. Na začátek ideální. Navíc, tady se nemusíš bát žádných složitých rozhodnutí. Hra je pěkně lineární, což je hádám příjemná změna a trochu i odpočinek od všeho toho stresu. Jen vyzkoušej a když tak mi napiš do komentářů, jaká je tvá oblíbená vizuální novela. Návrat ke společenským hrám. Jenže tentokrát to nebudou deskovky, ale spíš takové roleplayovky? Řekl bych, že tenhle žánr asi nemá oficiální jméno, takže mu budu říkat prostě takhle. O některé z těchto her už si dozajista slyšel. Jde o takové ty klasické hříčky typu Městečko Palermo nebo Town of Salem, ale dneska ti neukážu ani jednu z těchto dvou. Tahle hra se totiž jmenuje Midnight a je zasazená do prostředí tajných agentů a hackování. Hraje se v 5 až 8 hráčích, kde každý zaujme buď roli hackera nebo agenta. Každá z rolí má jiný úkol a celé je to vlastně o tom, abys nedal najevo, jakou roli doopravdy máš. Jednotlivá kola se pak dělí ještě na různé fáze, máš k tomu i nějaké menší úkoly, co musíš plnit. No prostě se to blbě vysvětluje a já k tomu nejsem ten pravý. Pokud chceš, na YouTube je spoustu videí, které ti hru pěkně přiblíží. No a nebo se do toho můžeš pustit rovnou. Celá hra je samozřejmě zdarma. Teď zase něco z vln kooperačního hraní, což pro tebe opět znamená nutnost několika kamarádů. Tedy ono to nutné vlastně vůbec není, klidně si hraj sám, s kamarády to bude jen větší zábava. Hra se jmenuje Space Lords a je to vlastně celkem obyčejná střílečka, až na to, že hrajete 4 proti 1. V tomto ohledu se to vlastně dost podobá nějakému Evolve, nebo klidně Dead by Daylight, když na to přijde. Ten jeden člověk, co hraje sám, je vlastně takový záporák. Má oproti zbylým 4 i nějaké ty schopnosti navíc, aby proti ním měl šanci. Taky jsou mu pak k dispozici jednotky botů. Jinak pro všechny je to až 17 postav na výběr. S tím, že každá má ty schopnosti, zbraně a hratelnost celkově trochu jinou. No a jestli o něj stojíš, dočkáš se i příběhu. Estrange. Původně vlastně modifikace pro druhý Half-Life, ze které vznikla samostatná hra, která je dneska zdarma na Steamu. Vypráví příběh osamělého rybáře,
jehož loď během prudké bouře ztroskotá na záhadném ostrově. Tenhle rybář seš ty. A tak musíš prozkoumat, kde jsi se to vlastně ocitl. Poznat pár zajímavých obyvatel ostrova a konečně se snad dostat i zpět na pevninu. Příběh má celkem asi hodinu. Nic dlouhého, ale za to je fakt pěkný. Navíc ta atmosféra. Dlouho jsem se do nějaké postavy tak nevžil, jako do našeho rybáře. Na hře se stále pracuje. To neber jako nějaký předběžný přístup. Hra je dokončená. Jen chci říct, že i vývojáři nenechávají bez podpory. Vyšla už v roce 2014. A přesto do ní ještě teď na jaře přibyl update. A co víc, druhý akt, kde příběh pokračuje, už je taky na světě. Nedávno obě hry taky česká komunita přeložila do našeho rodného jazyka. Takže o důvod víc, proč si to zahrát a naplno užít. No a máme tu poslední hru. Dota Underlords. Možná nezní tak neznámě jako ostatní hry, co tu dneska byly. Ale přesto by si zasloužila víc pozornosti. Vyšla teprve nedávno a stále o ní moc lidí neví. Je to po dlouhé době něco, co se Valve opravdu povedlo. Jde prakticky o známý mod Autochess, jen trochu upravený a zasazený do stylu Doty. Hraj s klasickými Dota hrdiny, hra trvá 40 minut max a i pokud jsi úplný nováček a o Dotě ani Autochess nic nevíš, stačí zapnout tutoriál, kde ti hra všechno vysvětlí a bez jakýchkoliv časových limitů dovolí cokoliv vyzkoušet. Občas se sice ještě objeví nějaký bug, jak říkám, je to nová hra, ale potenciál to má vážně veliký. No, co na to říkáš? Líbil se ti dnešní seznam? Ještě než někam půjdeš, prosím, odebírej nás. Asi 70% lidí se na náš kanál dívá pravidelně i přesto, že nemají odběr. Jsi mezi nimi? Nevím, co tě k tomu vede, ale prosím, naprav to. Zbývá nám posledních pár tisíc do stovky, což je pro malé youtubery velký milník, který bychom moc rádi společně s vámi pokořili. Tak díky. A přijď s náma pokecat na Discord.